V tomto videu se podíváme na tzv. test diamantů, což je jednoduchý pohybový test, který nám slouží jednak k určení rozsahu pohybu v ramení pletenci a také k určení případné asymetrie v postavení lopatek. Tento test provádíme tak, že pacient leží na břiše a hlavu si opře o čelo, ruce dá před sebe, těsně vedle sebe, ale zároveň ne tak blízko, aby se dotýkaly. Poté zvedne dlaně co nejvíš od podložky a my sledujeme případnou asymetrii. Dobrý. Tento test je v celku jednoduchý a dá se použít i ke zhodnocení terapie v rámci jednoho sezení.